Zdarec hošťaní a děvčata, máme tady další singleplayerovou hru, možná i sérii. Velice mě zaujala i ostatní lidi, má to skvělý recenze, Lyric to hrál, měl 30 000 diváků na Twitchi. They are billions. Defenzivní survival real-time strategie. Jestli jste staří jak já, tak možná pamatujete hvězdy jako Age of Empires, Warcraft 3. Možná pamatujete i Starcraft, jo? I ten Starcraft je trošičku jako artefakt. Tak tohle je docela dost podobný. Akorát je tam ten twist v tom, že je to spíš takový survival, asi nejvíc bych to srovnal s hrou Majestic, která mě v minulosti hodně bavila, a tohle překvapivě mě baví taky. Co tady musíte dělat? Musíte prostě stavět bázy, jo, stavět domy pro své obyvatele, trénovat vojáky a bránit se přicházejícím zombíkům. Cílem hry je přežít 100 dnů. A možná z začátku na vás to může působit nějak jako nepřehledně, ale věřte mi, je to celkem jednoduchý, jak to zjistíte. Prostě musím tady postavit nějaké domy, abych měl místa pro své obyvatele. Začínám tady s menší armádou nebo s pár jednotkama. Tady tohle jsou lučišnice, mají dobrou rychlost, dobrý range. Mám tady ještě jednoho vojáka, ten má mnohem lepší damage, akorát kratší range a je pomalejší. Takže dal jsem stavět domy pro své obyvatele, samozřejmě ještě nemám suroviny na něco dalšího, abych mohl stavit víc domů, potřebuji víc jídla, abych ty obyvatele uživil, pak samozřejmě budu těžit dřevo. Hele, tady zrovna nějaký to dřevo máme, OK, tak můžeme postavit, nemůžeme postavit, potřebujeme víc peněz, máme. No a ne, tak počkáme se na nějaký ty penízky, mezi tím tady budeme více prozkoumávat, musíme prozkoumávat, jaké hodné suroviny tady máme. A tady už jsou ti zombíci, vidíte, že je docela těžký se dostat dál, protože vždycky tady na kraji jsou takovýhle hordy zombíků. A v tom je docela ta zábava v téhle hře, že se snažíte prostě vytlačovat vaše teritorium dál a dál tím, že zabijete ty zombíky. Budu chtít mít přístup tady k tomuhle železu, protože to je tak nějak moje primární strategie, že prostě rašnu železo a pak vyrábím tady tyhle vojáky. Takže já je tady začnu čistit, ty zombíky. Já musím si to hodně pauzovat, ale hra je megálně těžká, jakmile se vám jeden jediný zombík dostane do báze a rozbije třeba tady tenhle stan, což je tak během 2 vteřin, tak to spavne další 3 zombíky a takhle se vám to nabalí hnedka, jen co byste řekli švec, takže musím fakt z začátku být opatrný, postupovat rychle, postupovat rozvážně. Koukám, že tady, tak tady bych chtěl postavit nějaký lovce, aby v těch lesích lovil to jídlo, ale nechci si tam to místo zabrat, než tam postavím svůj srub na dřevo. Tady tihle zombíci jsou nejslabší, jsou pomalí, slabí, takže moje armáda to celkem zvládá. No, armáda. Moje skupina vojáků to zvládá. Pořád ještě nemám. Tak teoreticky ten srub bych postavil asi tady. Jinak všimněte si těch čtverečků, to je range, dosah té budovy, a čím více těch surovin to má jakoby v tom dosahu, tím více to bude vyrábět. Takže tady postavím domeček pro lovce a vzhledem k tomu, že má hodně stromů a trávy ve své blízkosti, tak mi bude dát 17 jídla, což je docela hodně. To samé se snažím udělat s tím surovem, teda až budu mít na něj dost zlata. Jinak suroviny jsou dřevo, zlato, kamení, železo a olej. Železo a olej ještě ani nebudu mít. Pak samozřejmě se snažím mít dostatek dělníků pro svoji kolonii. Všechno potřebuje dělníky, prostě to jsou ti lidé, co pracují, takže prostě když vytvořím nějaký srub, tak 2 lidi tam budou pracovat a takhle to bude trvat, jo, to se mi nedoplňuje. A samozřejmě ještě musím mít dostatečnou výrobu jídla, abych ty dělníky uživil, takže pořád musím zvedat ty limity veškerých těch surovin. A tady si můžu postavit srub 13, dřeva je taky strašně hodně, super.
Mhm, okej, okej, teďka už se nám to může rozjet. Co tady dále je technika, tak je to, že potřebujete dosah energie, abyste mohli stavit, nemůžete prostě jenom tak začít stavit třeba tady. Potřebujete stavit tady tyhle věže, aby se vám zvýšil dosah, takže já udělám jednu Tesla věž tady. A udělám mi to přístup k vodě, takže tam budu moct postavit nějakýho toho rybáře, který ještě víc zvedne produkci mého jídla. Tak, postavíme další domečky. Domečky zvyšují příjem zlata, kromě toho, že se mi zvedá populace. Víš, tady je to krásný. To tady je krásná mapa. Je to náhodně generovaný ta mapa vždycky, takže... někdy se vám může stát, že máte fakt na hovno, a někdy se vám může stát, že to máte hodně dobrý, jako třeba teď. Tohle je hodně dobrý run. Mám tady železo hodně blízko svojí base. OK. Teď si můžu vybrat starostu. Každý z těch starostů má určitý bonus, tady tenhle mi dá mlejn zadarmo a tady tenhle mi dá produkci srubů, dřevorubeckých srubů plus dál, tak to je úplně jasný. To je úplně jasný, vlastně permanentní bonus do výroby dřeva, samozřejmě, že chci. OK. Ty lovecký chatky nemůžu stakovat vedle sebe, jo, vždycky musím mít od sebe nějaký odstup, ale tady se to hodí. Co se děje? Oni už to nestíhají kajtovat. A zase tak hrubý to ještě není. Jako, není to moc ekonomický stavit ty věže, takhle to prostě rašovat, ale já to chci. Já to chci. Tady postavím lane, protože domy tam... Jo, lane je samozřejmě výroba té energie, každá budova samozřejmě spotřebává nějakou energii, tak musím občas stavit lane, abych tu energii nějakým způsobem vyráběl. Aj, už se tady objevují ti rychlí, tak proto občas jeden z mých vojáků dostane na držku. Možná bych to měl stáhnout, už to tam pomalu nezvládaj. Dobrý, tam máme další věž a teďka postavím poslední věž, abych měl přístup... chci mít přístup k tomu dřevu a chci mít přístup k tomu železu hlavně, tak. Pak až budu mít dostatečnou výrobu, tak chci postavit kasárna a... Ještě jednu věc, která vám povolí dělat upgrady, tady tyhle stany bych si velice rád vylepšil. Pak je tady ještě jedna budova, což je tržnice, která jednak prodává suroviny, které jsou nad limit, že jo, já jich nemůžu skladovat až moc. A jednak boostne všechny budovy kolem něj. Konkrétně tržnice dělá to, že domy kolem ní nebudou potřebovat tolik jídla. OK. Mám hodně dřeva, to znamená, že můžu postavit... Co můžu postavit? Můžu postavit ještě... Jo, toho rybáře jsem nepostavil. Tak ho prasknu sem, 17 jídla. A tady už můžu se těšit na ten kamenolom. Mám hodně dobrou pozici, Jediný přístup mají odsaď a odsaď, vlastně... Ježišmarja, tak dobrý choke pointy. Tak ještě jednu lučišnici dám sem a ten voják je prakticky volnej, bych řekl. Já fakt, ty vole, fakt vůbec vodíkat nemůžu, tohle je tak skvěle vygenerovaný místo. Úplně super, shit, už mám 50 dřeva. Co můžu postavit, jo, ten kamenolom, super. Tak teď to bude náš železný důl. Těžíme železo a další věc, co chcem, tak je kasárna. Já to potřebujem 20 kamení. A tady kouknu, jestli tady nejsou nějaký... Pane bože, dej to kam... Počkej. Vidíte to? Železace tady. Já ještě teda ještě tolik nepotřebuju, tak to prostě nechám dostavět. By se mi vrátilo jen 50% od toho jako drsný, ty vole. To je hodně drsný. OK, potřebuju kamenolom teda. Málo peněz. OK, vojáčka postavíme tady k tomu železnímu dolu. To může bránit. Co tady? Oh my god, ty vole! LOL! Tak to je hodně hustý, já mám vlastně do téhle basecamp přístup jenom... No z vrchu to jsou jenom dvě strany, to je úplně cool. Dobrý, kamenolom už je hotový, takže připravím si... Jo, už mi chybí jenom shooter. Tak za chvíličku postavíme kasárna a budeme moc rašovat ty vojáky.
a můžu se konečně začít bránit. Jestli si myslíte, že tohle je úplně v pohodě, tak počkejte, až přijde invaze, jo. Tady občas určitý intervaly se stává to, že se na vás odešle velká horda zombíků a vy to musíte ubránit. A abych vám řekl pravdu, tak kdyby přišla teďka, tak jsem dead. Neměl bych šanci, potřebuji tak 10 vojáků, abych to na pohodu ubránil. Nebo samozřejmě stavit opevnění, no. To jsem zjistil až teďka, že postavit opevnění je docela easy. Já jsem se vždycky bránil čistě jenom vojákama, protože se mi nelíbilo stavit opevnění někde, kde budu vědět, že to budu rozšiřovat. Tak jo, už máme na kasárnu. Na kasárna teda. Já vždycky říkal kasárnu, já jsem nikdy nechápal, proč je to množný číslo, nebo pomnožný. OK, tak kasárna dáme sem. Ježíš toho dřeva, co já s ním mám dělat, krucí. Tak budem stavět domov, ne, budem postavit wood workshop, na to potřebujeme víc dělníků. A fuck, potřebuji větší produkci jídla. Tu jsem trochu zanedbal, no. Tak postavíme dalšího rybáře, třeba tady. Takový široký přístup k vodě. Tady si postavíme dalšího lovce. Až si postavíme ten workshop, tak si budeme moct udělat farmy a ty jsou bezkonkurenční produkci jídla. No a i když vyjde to tak nějak na stejno, ale prostě když nějak dobře placenete farmu, tak to máte jak 4 dobře placenutí lovci nebo rybáři. Tak to postavíme tady. I když to není moudré, to stavit takhle na trávě. Dammit! Já už bych si fakt researchnul ten market. Abych věděl, kam to mám prasknout. Tak, každopádně už se nám konečně udělala kasárna, takže můžu dělat nové vojáky. Jo, jasně, takže dá to 2 pracující a 2 nepracující, to znamená třeba ženy a děti, I don't know. Hele, tady můžu postavit dalšího rybáře. O pane bože, oh shit, fuck. Ty vole, ještě že se mi teďka udělal tenhle tapek. Jak to, že to tady nikdo nehlídá? Ty vole, ty aspoň uvidíte, co se stane, když mi rozbije nějakou budovu. No do prdele. To je trošičku moc toho. OK, tak 3 z toho jsou freshový, to znamená, že 3 běhaj. Doufám, že ten voják je postřílí. Oh god, ty vole, fakt musím si dát pozor, jsem skoro nezvládl. Ježišmarja, aha, už vím. Už vím, ty vole, teďka to musím upravit. Takže tady je to ze 3 stran, no. Jsem to jaksi nespočítal. Nebo takhle, jsem se rozšířil moc daleko a už mi nedošlo, že potřebuju to ze 3 stran chráněný. Ale přežili jsme, musím udělat další několik vojáků. Potřebuji ten upgrade na upgradenutí baráku, protože nemusím stavit tolik stanů potom vedle sebe. No hurá, wood workshop, kam ho strčíme. Už pomalu tvoříme naši armádu. Za chvíličku budeme moc pořádně tlačit. To je asi hlavní lákadlo, nebo aspoň pro mě hlavní lákadlo té hry, ten pocit toho, že vytlačím zombíky postupně ze své země a rozšiřuju svoji kolonii, je to celý cool. Tady v tomhle workshopu budeme kupovat nějaký upgrady, nový budovy se tam unlockne, mají dokonce nové jednotky, bude tam sniper, který se potom hodí na ty vylepšené nemrtvé jednotky. Ty zombíci jsou samozřejmě klasicky ve více druzích, jeden z nich plive plošně na moji armádu a má větší range než ti vojáci, takže ti snipeři se hodí právě na to. Ale teďka budu hodně dlouhou dobu spamovat jenom ty vojáky. OK, až budu mít 5., tak začnu tlačit. Jo, tak, už máme 5 vojáků, tak je můžu poslat směrem vstříc nebezpečí a dívejte, jak to budou čistit. Tady tyhle pomalí nejsou pro ně žádný problém. Vlastně ani ti rychlí. Oh shit, už 6 vojáků. Pohoda. Jinak jednotky tady sbírají XP. A když jich nasbírají dost, tak vám zežloutnou a myslím, že dvakrát zesílí. Začnou střílet rychlejc za víc damage, větší range.
Je to hodně dobrý, já dělám to, že prostě nové jednotky posílám takovýhle grupě, která to tady čistí. A potom, jakmile je někdo veterán, tak ho pošlu na nějakou strážnící službu. Takže pak už ty expy tolik nepotřebuješ, že, aby tady takhle hromadně vraždil zombíky. Tak už jsem to researchnul jako další věc. Určitě chci researchnout ten market, abych konečně věděl, jak na to, a já nemám jídlo. Kurv, veterán voják, jak můžete vidět tady dole, tak má rychlejší střelbu a větší damage, o dost větší damage. Každopádně já ho pošlu někam pryč. Třeba sem a tady tohodle zelenáče pošlu sem, ať se trošičku taky na XP. Ojojoj. Veteráni už další XP nemůžou, tak proto je zbytečný, aby je brali dál. Já jsem se strašně sekl, by the way. Já mám prostě maximální surovin ve všem a nejsem schopný to nějak spotřebovat. A tak lepší mít až moc, než nemít vůbec, co? Ne, je to fakt špatný, je to vejsnutý potenciál, mohl jsem za tu dobu vyrobit mnohem víc jídla. Nebo všeho, jídla, surovin a tak. Naše armáda se zvětšuje. Teďka by nějak měla přijít ta horda. Ale ta první vlna je docela v pohodě. Tak co, už můžu? No, hurá, konečně můžu upgradenout tyhle malé domečky, teda stany na malé domečky. A rovnou bych, jo, už se mi researchuje ta farma, takže farmy to bude další věc, kterou postavím. Teď si nejsem, tady jsou baráky. A já si nejsem jistý, jestli mám dostatek vojáků na tohle, protože z toho vždycky vybíhá tak strašně moc těch rychlejch. Že je dost možný, že bych to nezvládl. Aha, nemám prachy. Stone Workshop. Nebo snipera? Stone Workshop, to jsou samozřejmě další technologie, ale ty tentokrát vyžadujou šutra, ale tak jako mohl bych jít. Tady nic z toho nepotřebuju, tak prostě bych mohl jít. Pak samozřejmě máte ještě technologie kolem železa, to už jsou takový ty mňamózní. Jsou vylepšený mlejny, vylepšený těžařský budovy a tak. Já bych si teďka chtěl našetřit na ten market. Potřebuju víc vojáčku, jestli chci to tady zničit, to město. 9 vojáčků. No, s tím už bych se ubránil, no. Ani nebudu muset řešit opevnění, jako jsem v pohodě. Tak na worky prostě jenom upgradenu tyhle věcičky. A pak se teda už bude to dřevo. Ojojojojoj. Jo, počka, z východu, já jsem trotl. Ne, co to má být? Oni triggernuli to město. A se potřebuji bránit. Fuck, já tady teda nechám jednoho. Snad to zvládne, ty vole, jestli budou furt ty vole běhat po tolika, tak máme trochu problém. Oh shit, oni jsou tady. Kajtuj. Jo, dobrý, pokajtoval si teďka zabity, co jdou do toho. A on už je skoro mrtvej. Ne, to není dobrý tohle. Dobrý, tak přišli jsme jenom o pana rybáře tady. Jinak jsme to zvládli, možná jsem ani nestratil žádný jednotky. Ok, budu pokračovat tady v pušováním tohohle, dokonce tady tenhle jeden se stal veteránem. Tak hodíme k téhle borce, ať tam nemá problémy. A musím mít aspoň 200 kolonistů, abych si mohl udělat market, ok. Tak já nějak masově upgradenu ty stany. Snad se k tomu dostanem. Stone Workshop můžu mít. No tak to bych mohl prozatím postavit. A samozřejmě pokračovat víc cyklu svých vojáků. Tohle tady nebylo. Ty kráv, z toho města se tam nahrnulo solidně. No dobře, tady tuhle první hordu jsme přežili, já vám děkuji moc, že jste se koukali, trošičku víc vám to rozkouskuju, ať to můžete pořádně hezky střebávat.
možná to přijde málo, ale tohle je fáze, do které jsem se já dostal třeba za 3 dny, než jsem fakt jako tak nějak začal zvládat ty útoky a podobně, jo. Doufám, že vás ta hra líbí, nezapomeňte podpořit video lajkem, ať ta série pořádně krásně vzrůstá a já vidím, že máte zájem a jsem odhodlaný to točit dál, ani nevíte, kurva, jak moc je důležitý pro to, aby ty série přežívaly to, že mají úspěch, jo. Takže já bych byl velice rád, mě ta hra baví, mějte se hezky a uvidím se u dalšího videa. Čaues! I don't care.